Dobrý nový olympijský den. Startujeme projekt, jaký nemá v historii televizního vysílání v našich zemích obdoby. Olympijské studio, které bude mapovat hry 27. olympiády. Už je to 10 hodin a 20 minut, co začalo celé sportovní dobrodružství, co australská čtvrtkařka Cathy Freemanová zažehla tak originálním a unikátním způsobem olympijský oheň za svědectví 110 tisíc přítomných diváků na olympijském stadionu v srdci Sydney. Just dává šťávu tomuto pořadu. Akciová společnost Saska. Pomáháme druhým k vítězství. V Sydney už je připravena první finálová disciplína a také první komentátor, který nás touto finálovou disciplínou provede. Bude to velká novinka olympijského programu, závod triatlonu. Závod, který dnes rozbíhají ženy, zítra ve stejném čase muži. Stanislav Bartušek je připraven někde u sydneyské opery, takže Stanislave, předám ti slovo. Nejprve se zeptám na počasí, které je možná jedním z rozhodujících faktorů takového závodu. Tak dobrý den od sydneyské opery. Počasí je, myslím, velice příznivé. Zatím jen ze západu přicházejí nějaké mraky, ale tady je obloha modrá. Je tady víc helikopter než vraků na nebi. Teplota 18 stupňů, říkáme teplota body, což je také velice příznivá zpráva, protože zpočátku, když přijeli sem naši reprezentanti, tak měla kolem 13 stupňů a to by bylo velice tvrdé. Teď bych odhadoval, že venku je takových 25, 26 stupňů.